přicházíte na financování, na státní podporu církevních škol a co jste ochotní udělat pro to, aby církevní školy byly stále podporovány? Jestli máte nějaké návrhy na novelizaci tady té finanční podpory, co nového nám můžete najít? Tak je potřeba si uvědomit, že církevní škola nebo soukromá škola má prostě jenom jiného zřizovatele, než má škola státní, krajská nebo u základního školství škola obecní. Já nevím, nebo respektive tuším, z čí hlavy ten nápad zešel, nicméně pan ministr Chládek je v tom nevině. To zase vím od kolegů, kteří už v parlamentu působí, protože přišlo nařízení, že je potřeba někde ušetřit a jak říkám, některou chytrou hlavu napadlo, že se ušetří na financování soukromého církevního školství. Prosím vás, to je naprostý nonsens, je to diskriminační, je to protiústavní a můžu vás ubezpečit všechny, teď mluvím možná pedagogům a vedení, že je to výhrada v koaliční smlouvě, to znamená, tady tento plán rozhodně neprojde. Proč? Protože všichni daňoví poplatníci přispívají na vzdělanost v státních školách, už to s obecním, a přispívají samozřejmě i na vzdělanost i na pedagogy tady na církevních školách a soukromých. Tady jde opravdu jenom o to, že ten zřizovatel v podstatě na sebe vzal to břímě oprav, já nevím, dalšího rozvoje toho prostředí tady. Takže to by nemělo mít nic společného se vzděláváním jako takovým. Takže rozhodně tento návrh nepodporujeme, ani by ho nepodporoval. Rozhodně věřím tomu, že zdravý rozum zvítězí a tak jako určité balonky, které byly vysílány ve směru k vyrovnáním s církvemi a podobně, tohle zase odezní, protože je to podle mého názoru a podle názoru mnohých prostě nesmysl, aby se snížilo nebo seškrkalo financování soukromého nebo církevního školství. Takže vy zatím doufáte, že to zůstane ve stavu, Já jsem o tom přesvědčený a pakliže bude dostatečná síla v parlamentu a v senátu, jo, tady je zase ten rozdíl toho, že člověk sám jako senátor, budiž já ten názor panu Aláčovi neberu, ale pokud je součástí jakéhosi silnějšího proudu, který se trošičku i selským rozumem zamyslí nad tím, jestli je to správné nebo ne, ten který zákon nebo to které nařízení podat, tak prostě pokud budeme mít dostatečnou sílu, věřte tomu, že k tomu nikdy nedojde. A tady trošku zaražuje to slovo pokud. Protože to je bohužel, nebo bohudík, pardon, teď se strašně omlouvám, bohudík do toho ruká voličů. A jestli i proto samozřejmě kandiduji do Senátu z toho důvodu, abychom tento proud, který, dovolím si tvrdit, zastává zdravý rozum, nejenom velkou peněženku, tak bychom chtěli posílit, aby i vy jste měli jistotu. A vůbec nejenom vy jako škola církevní, ale říkám i soukromé školství a podobně. Prostě vzdělání je národní bohatství a není možné ho prostě nějakým způsobem seškrtávat proto, že zrovna zřizovatelem je arcibiskupství anebo nějaký soukromý rozhodnutí. Tudíž se stále tento názor budete vlastně se snažit, abyste zachovali ty současné podmínky. Jednoznačně. Pokud se nedají zlepšit.